Dneska strávíme 24 hodin v té nejhorší zoologické, kterou si dokážu představit, kde se koušou ruce a tak dále, a tak dále. Takže dáme a pánové, doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Pokud ano, rozhodně tady zanechte like. Jdem teda nakrmit tady krokodýla a co se stane? OK, dobrý, to bylo těsný, jo. Málem mi sežral ruku, už jsem malinko vyklepaný, ale to zvládneme. OK, teď se naštveš jako jo. Tak dobrý. Co když dáme tu ruku pryč, tak všechno v pohodě, jo, všechno v pohodě. Ale mě zajímá, co se spíš stane, když mu tam dáme ruku a bude naštvaný. Naštvaný, OK. OK, takže to skončil příběh jednoho asistenta. Hele, já ti to tam položím a hezky si to vem, všechno v klidu, jo, nebo já tě vůbec nechci naštvat. Další náš úkol je umýt slona. Wow, OK, baby elefante, pojď ke mně, prosím tě. Já ti dám pořádnou shower, jasně, chápu. Tak, musíme mu ještě umýt celý tady tělo. Náročnější, než jsem si představoval, jo. Kam jaký dělal saltane. Teď máme dělat co? Jasně, lvy žerou první, takže přidělíme lva k ostatním lvům. Tak, počkej, co když dáme lamu k lvům? Tak jo, pojď, dáte si k večeři a vypadá to, škoda, že nám to neukázalo. Těšil jsem se na pořádný lamý tataráček. Bonusový level. Hele, chceme rozhodně dělat bonusový level, jo. Jasně, takže on když bude otočený pryč, teď, bum, nazdar, tak výborně, pojď. Oj, už jsem si myslel, že skončím bez týhletý opice, jo. Pokračujeme dál v našem tady světě, jasně, nesmí chybět další reklama. Máme, OK, kontrolovat hlavu toho hrocha, aby jsme chytli melouny, jo, tak podívejte, bu, OK, to se nepovedlo. Ach jo, potřebuju ho nakrmit, tak, let's go, tak, výborně, krásně. Kolik toho ještě potřebuješ sníst? Tak další, krásná, ještě jeden meloun a dáme mu trickshot, výborně. Jaký bude další level? OK, ne, kámo, já nechci stříhat alpaku, já rozhodně, tyjo, ono jí to tak slušelo, ale chápu, potřebujeme alpačí vlnu na to, aby jsme vyráběli merch pro naší zoologickou, výborně, pojď ještě tady dozadu, ježi, jo, kámo, kam se mi to... OK, tahle ta hra se začíná pomaličku zvrtávat, jo. Opičák dostal chuť na banány, takže mu dopřejeme banány. A co jako, chápu správně, že... Jo, takhle, my nabíráme opice a čím víc opic, asi tak tím víc přežijeme tady těch bariér. Takže pojďme na to. Tak, jedna spadne tady. To je ve výsledku docela smutná realita, jo, že prostě nějaká opice se musí obytovat na to, aby tady ty hladoví nahoře došly až ke svýmu cílu ráji banánů. Wow, OK. Nádherná hra. No pozor, skončily reklamy a my můžeme jít dál. Jasně, přejdeme takhle. Jasně, čistíme, kámo, tak dobrý, hádám takhle a takhle, wow, to bylo tak náročný, je to náročný. Dobrá reklama, protože má aspoň takový jako zajímavý ozvučení. Máme tady snad Fruit Ninja, jasně. Takže naším úkolem je nakrájet ovoce na co nejvíc kousků, což se nám teď úplně nedaří, počkej kámo, tak dobrý. A teď ho vezmeme, nasekáme, tak. Yes. Pojď, 10násobek chci udělat. Wow, to jsme splnili hodně rychle. Co dostaneme? Bonusový level. Výborně, bonusový level je něco, co určitě chci. Tak OK, jedna moucha. Pojď, další. Vy to musíte stihnout do určitého časového limitu, protože... Kamo, já se zvětšuju. Já se normálně regulárně zvětšuju, podívejte se na mě. Wow, co to je za obrovského leguána. Tak, co nás tady čeká dál? OK, musíme nakreslit trasu. Kamo, a co když to uděláme takhle? Bum. A já ho tak jenom škádlím, jo. Aby si dal trošku kardio, protože přece jenom naši pomocníci to nebudou mít jednoduchý. Jsme přece jenom ta nejhorší zoo, kterou si můžete vybrat. OK, takže teď to musíme načasovat a tím pádem teď. Bum, nazdar. Krásně. Další level je právě teď před náma a co tady? Zmáčknu klíč a... jo. Co? Co to jako? Jo, počkej, ale bacha, jo. My budeme podle mě muset třídit nějakým způsobem, no a teď jsem tam podělal, že jo, ale ne. Ach jo, ne, nadarmo se říká, kdo si počká, ten se dočká, ne, dobrý, všechno v pohodě, nějaká díra a my do ní máme jako sko, počkej, co je zase tohleto, jo takhle, to je minigolf takovej, takže počkej, bum, teď to zkusíme a vypadá to, počkej, jdi ta trasa se, což je, tak moment, počkej, na... Plánujeme úplně geniální trasu a to bude tohleto, tak bum a jo, tak to vyšlo to, jo, krásný, dobrý, zvládli jsme to s naším cílem, teď bude prostě úplně na přímáka, to tady totálně napálit a bum, nazdar,
Tak dobrý, hele, sice jsme zranili to prase, ale jako odměnu jsme mu dali bahenní lázeň. Dobře, máme nakrmit krokodýly, jo, tak co, jako, jakým způsobem, okej, okay, co, dobře, zase jim házíme jídlo a, okej, okay, počkej, Franto, zase opatrně, jo, tak dobrý, okej, okay, dobrý, hele, tohle to vyšlo, co další, tak další je až úplně vzadu, dobrý, a může mi třeba useknout ruku, já tam schválně zkusím nechat ruku, jo. Jestli uvidíme, jestli třeba jako já nevím, stane se něco nebo tak a release to feed safely. Nechci kámo, nechci, jo dobrý, tak jo, tak nebyl ani moc na výběr, jo. Sluně, pojď si, máš tady pitnej režim pořádnej. Tak, výborně, až po okraj a stačí, jo. Tak, vem si to, nazdar, není vůbec za co, jo. Tyho, my nejsme vůbec jako skoro ta nejhorší zoo na to, že nám umřelo pár našich zaměstnanců. Tak jsme vlastně jako úplně safe, jo. A kámenušky papír s orangutanem. Hele, je to orangutan, takže nebude znát určitě papír, jo. Kámenušky papír. A krásně, já jsem vám to říkal, orangutan umí jenom ho, ho, ho. Au, au, co tě? Dobře, já bych řekl, že zas to bude papír, jo. Kámenušky papír. A je. Ojejejejej, vyhrál. Dáme nůžky. Tak, nůžky a bacha, zase dostanu Világoš, jo. Totální mídu od něj dostanu. Tak, vstane a... Co teď, když dáme třeba kámen, jo? Kámen. Bum. Ajajajaj, prohráli jsme. Počkej, teď jako začínáme těžší... Nechci, kámo, podkovu rozhodně, nebo tu envilku rozhodně ne, takže... Ojojojojoj, výborně, krát tři. No tak pozor, teď začínáme sbírat body lilek. Lilek si taky asi ne. Tak, počkej, bum. Tak, krásně. A jsme tam, dáma pánové, nakrmili jsme hrocha a už skoro máme krabici. Máme novou krabici, ve které rozhodně chci vidět, co je. O, pozor, máme tady novou minihru, takže musíme očistit alpaku. Ježíš, kde ty jsi zase zaválela, jo? To je špatná zoologická, budeme muset vyhodit pár lidí z vedení, protože tohle to rozhodně nejde, jo? Aby nám tady alpaky vypadaly jako kaktusy. Zase naše opice si jde pro banány a tentokrát, pozor dáma pánové, tentokrát to začíná být trošičku těžší, takže jdeme na to a výborně, pojď. Tak jasně, tady přijdeme o opici, co? Zvládneme obě, no jestli já se nezvlád skoro ani jednu, tak výborně. Raz, dva, tři a dostali jsme se do ráje, takže je to dobrý. A nová minihra, pozor, takže máš hlad? Máme tady banán a teď ho musíme nakrájet, chápu? Okej. Dobrý. Pozor. Prepare the food for animal. Jasně, zvládli jsme to a teď už to tam jenom hezky nasypeme. Opice je šťastná nebo lemur. Tak co dál? A je. Takže počkej, tím pádem. První pošleme tuhle tady tu šunku. Tak, super. A další pošleme tuhle tušenku. No jasně. Co? O, to bylo těžký, jo. Level 21, ale pozor. No, já si myslím, dáma pánové, že tady bychom to mohli ukončit. Já doufám, že se vám líbil den v této hrozný zoologické zahradě. A pokud chcete další videa, pište do komentářů, mějte se krásně. Kupujte merch a čau.